Očky, niektoré majú dĺžku možno aj 30 cm, 35, takže je to perie, ktoré je práve vhodné špeciálne na túto mušku. Ináč sa používajú tieto lúče spravidla na mušky menších rozmerov, tak 16, 18, 20 a menší. Takže zase začíname štandardným nalakovaním háčku, základné podvinutí, a nedrží mě to háček. Teď je potřebný vybrat si tohle pírko v takové velikosti, aby vzdálenost těchto dvou bodů, čárek, nebyla větší o moc, jako je délka tílka. To znamená úplně kratouška a uvážeme to tak, že tenhle bod ještě musí zůstat asi milimetr za koncem tílka. Taky je nepočítám, kolik těch štětinek je. A vzhledem k tomu, že teda charakteristickým je to krvavě červené kroužkování, tak si uvážeme poměrně širokou niť, která v podstatě bude taky zabezpečovat to peříčko proti rozcupování, roztrhání. Dělají to kluci dvěma způsoby. Někteří si udělají červené tílko a pak do toho dělají kroužkování pávem. Ale to je ten horší způsob, protože to tílko se rozcupuje jedno, dvě. Výhodnější je ten způsob teda, že uvážu tílko z toho páva a pak ho spevním v podstatě tím kroužkováním. A vidíte, že zase používám ten systém toho překládání taškovým systémem, jako na střeše, a to tílko zůstává nádherně chlupatý, přitom je tenký, průhledný. Důležitý je to, že tady u té velikosti kolem 12 nebo 10 potřebujete ten paprsek toho páva dostatečně dlouhý. A vidíte, že udělal jsem v podstatě desítkovou muchu a ještě mi zůstalo paprsek na jednu další. Tím, že v podstatě mám udělaný ten pavý základ, teď vemu tu. Důležitá na tohle je nit, která se hezky na plocho ukládá. Je to nit, která má podle mýho pohledu zákruta kolem 200 závitů na běžný metr. Takže ona by se moc nerozlézala, ale bude tam hodně markantná a takhle to červené kroužkování tam, no vidíte, ono ten nedrží nějak. Nedrží mě ten zvěráček, není to můj a nechci ho zničit. Všechno se dá zničit, když ho dáš Takže vznikne takhle tílko. Hezky ono to jinak vypadá tady, než to stíhá vzít ten
Myslím, že teď to je líp vidět. Jo. Jako křídla dělají se křídlatý a bezkřídlý. Můžeme si ukázat s křídlatou, když někdo bude chtít bezkřídlou, no tak si nedá křídla. Vzhledem k tomu, že jsem si nevzal svý peří fixované akutolem, tak použijí celé pírka z divokého bažanta a ze slepice z náběhové hrany křídel. To znamená tady z té loketní, respektive téhle loketní nebo ramenní části. Jsou to takhle tvarovaná pírka, musíte si je vzít v té správné velikosti. Můžu je vzít do pinzety a opálit, nechci tady dělat smrad, takhle to uvidíte stejně. Pírka si zrovnám, tak, aby jsem je měl z horní strany toho háčku. Vyvážu a teď si je takhle zvednu a zase každý krok, jak to dělám, si zafixuju uzlem. A teď udělám tu zase pověstnou mou falešnou smyčku, hodím si za ty pírka, takhle si je zmáčknu dohromady a zafixuju si je v té správné poloze. Mám to hotovo a teď Hardyho mužka, Hardyho favorit, z pravidla Hardy ho váže s koroptvýma nožkama. Je to suchá mužka, ale váže se s koroptvýma nožkama. Ti, kteří to nemají a mají k dispozici kohouta, buď červeného rezavého grizzlyho, nebo mají krý, tak můžou klidně použít i tyhle. Pokud nemají, můžou použít i klasického rezavého kohouta. Takže vemu to koroptví pírko, zase si připravím takhle, že si ho dám to pírko do té polohy, abych mohl ustřihnout tady tu nežádoucí část. A teď si ji tady přivážu. Vzhledem k tomu, že ty kostrnky, ty dříky na těch peříčkách jsou dostatečně silná, tak první ovin udělám za křídelkama, ale pouze jeden. Jeden si udělám za křídly, ostatní, pokud mi to pírko dovolí, tak vypotřebuju ho kompletně, vyvážu před těma křídelkama. Protože se jedná o suchou mužku, tak potřebuju těch nožiček tam o něco víc. Kdybych ji vázal jako parašutku, tak stačí jeden ovín, protože těch nožiček tam pak nemusí být moc. A v podstatě celá ta mužka je hotová. Ukončíme obligátním lakováním. No a vidíte, že ta mužka je... Když se nám stane tohle, že se nám nožičky takhle jednoduše chytnu a brnknu na to a vidíte, že oni se hned rozjedou. Vidíte, že to tílko je rovnoměrně krvavě rudě článkované, je tam ten páv, je tam ten lesk, takže ty křidílka musí být stejnoměrně rozdělený, aby ta mužka nerotovala.